Houpraský z české historie. Otázky Emanuela Moravce. Ve studiu vítám ministra K.H. Franka. Smekhal! Bude reagovat na fitky exilové vlády, že byl do úřadu dosazen bez řádných voleb. Je tedy pravda, že máte slabý mandát? Doune vetr! Tyhle demokraty furt mrmlaj! My jsme z SS přišli hlavní makat! Jsou na to živí z Londýna. Edudan Peneš. Zim vás. Jsem dávno v Košicích. Vážní posluchači, toto je nová informace. Omluvte mě na chvilku. Tak, já taky pomalu půjdu. Emanuel Moravec, protektorátní ministr školství a lidové osvěty, byl symbolem kolaborace s nacisty. Byl snad větší nácek než Němci samotní, dokonce své děti přinutil vstoupit do Wehrmachtu. 5. května 1945 se zastřelil, asi věděl, že by ho nečekalo nic moc hezkého.